To je vůbec nevím, jestli jsem správně. Aleši! Ježkriste. Libore! Aleši, ano! Rád tě slyším, nazdám! No já tě taky slyším, ale vůbec tě nevidím, co tam děláš, kde seš? Já jsem tady, u lampy číslo 5. A to je kde? No to je tady, pojď sem. Kde? Jo, už to vidím, no. Co tady děláš, tady strašná tma? Jo, to je, má to atmosféru, já to mám radši, rozumíš? A hlavně šetřím peníze, to je strašně důležitý. Tady já si vždycky prostě vymýšlím nápady, píšu si a tohleto, no. A potom jdu tamhle, tam si hezky učím, pojď. Jo. A opatrím, pomalu. Já jdu pomalu, jo? To je hrozná tma. Ty nepřeráš? No a tohle je moje oblíbené místo, jo? Tady já si vždycky sednu, takhle, a hovím si, sedni si. Jo, děkuju ti. Si klidně rozsvěť. No, to bude určitě lepší. No, jasně. No. Počkej, ale jedna, no a tady prostě tak jako vegetím, učím se ty věci, scénáře, když to znáš, co ti budu říkat. No a když mě u toho něco napadne, tak pak si to jdu tamhle přehrát třeba na piano nějakou písničku nebo tohle to. No, pojď. No, tak... Ale zhasni, ale. Jo. No. To je opravdu šílené. Hele, no a tady, a to úplně nejvíc miluju. Tady mám klid, pohodu, hraju si prostě. Tady strašná tma, Aleši. Vždyť si rozsvěť, ale jenom, no. Dobrý, jenom tu jednu žárovku, dobrý. Tak. No a tady já si hraju, hele. Jen je toliko, že je tma. Aleši, hraješ moc hezky, i se mi líbí, jak to máš rozdělený, no. Ale prosím tě, proč pořád zhasínáš a rozsvěcíš? No tak atmosféra, ale hlavně šetřím, víš, co to stojí dneska ten život. Pojď jenom třeba tenhle ten župan, ten je za 32 tisíc, rozumíš, ale materiál, kvalitka. Jo, to jo? Kvalitní určitě. A musíš určitě... ale za to ty peníze dát, že co by si lidi mysleli? Počkej, ale já tě zastavím. Tak máš hezký tričko, no. Jenom si uvědom, že když budeš zhasínat a rozsvěcet, tak rozhodně neušetříš. Ale určitě jo. Ne, neušetříš. Ale když byly takový ty nálepky, vždycky zhasínat a zhasínejte. Ne, tak pozor. Fakt ne? Ne, dávej dobrý pozor, sleduj. Počkej, fakt? No, ale zhasni! Jo. To je příšerný. V tomto případě se ani tolik nejedná o spotřebu energie jako o životnost žárovek. Častým rozsvěcením a zhasínáním se jejich životnost snižuje a je proto nutné zdroj častěji vyměňovat. Obecně lze říci, že všude tam, kde se hodně často rozsvěcí a jen velmi krátkou dobu svítí, se vyplatí vyměnit nejen staré zářivky s tlumivkami a startéry za LED zdroje. Rozumné je to i u kompaktních zářivek. Skoro všem výbojkám totiž nějakou dobu trvá, než dosáhnou plné intenzity světla a i přes všechen pokrok v technice elektronických předřadníků, časté zapínání jejich životnost snižuje. No ne, Aleši, to, jak dokážeš šetřit, tak to já obdivuju. Ale teď jsme si dokázali, že jsou místa a chvíle, kdy se prostě vyplatí nezasínat. No. Obzvlášť, když máš ledku. No jo, ale já mám bezledkovou dietu. Aha, no tak ale v tom případě ti není ani rady, ani pomoci. I tak ti děkuji. No ale zhasni. Jo.